Dubina. Příští zastávka Václava Jiříkovského. Václava Jiříkovského. Příští zastávka Antonína Poledníka. Antonína Poledníka. Příští zastávka Josefa Kotase. Josefa Kotase. Příští zastávka Hrabůvka poliklinika. Hrabůvka poliklinika. Příští zastávka Hrabůvka kostel. Hrabůvka kostel. Příští zastávka Dřevoprodej.
Dřevoprodej. Příští zastávka Důl Jeremenko. Důl Jeremenko. Příští zastávka Dolní Vítkovice. Vážení cestující, uvolněte prosím místo pro kočárek nebo invalidu. Dear passengers, please vacate the space designated for a wheelchair or a baby carriage. Next stop, Lower Vítkovice, industrial heritage site, cultural complex and visitor attraction. Dolní Vítkovice. Příští zastávka Don Bosco. Thank you.
Don Bosco. Příští zastávka náměstí Republiky. Příští zastávka náměstí Republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, náměstí Republiky. Change for regional and long distance connections. Náměstí Republiky. Příští zastávka Karolina. Vážení cestující, tento spoj dále pokračuje na konečnou zastávku Moravská Ostrava Plynárny. Dear passengers, this service terminates at a different stop than the usual. Karolina. Příští zastávka Elektra. Elektra. Příští zastávka Stodolní. Stodolní. Příští zastávka Důl Jindřich. Důl Jindřich. Příští zastávka Moravská Ostrava Plynárny.